Kacer to si ohlídal, skákavý kotouč. A Marinčin ho posílá zase pěkně obloučkem a Hudáček jde sám na Kováře a nádherný gol! Libor Hudáček vyselovkou, vejvodovkou, herklovkou to teď Spartě pěkně osladil a Třinec vede 3-0. Čas 47-49, jeden z vrcholů této série a celého play-off. Krička, kterou jako první v Česku předvedl Otakar Vejvoda, kterou v NHL proslavil Tomáš Hertl, teď ukázal slovenský forward Libor Hudáček. Jednoduchost obrovská už v tom vyhození, ale potom tady to bravurní zakončení. Tady Hudáček si troufnul opravdu famózně to zakončit pod tou nohou, studá za sebe a tak nádherně trefit pohodlný tyč. Líp to udělat nešlo, Roberte, ani. Ještě bych nerad zapomněl na Marka Malíka, který roztočil Madison.